Tak, ano, a přiznám se, že na našich cedulích. Tak, Blaze máme na dráze a věřím, že Blaze nám bude rozkolovat svým komentem. Takže moc rád děkujeme dnešním sponzorům Eminem a Havohravo. Opěvovala jsem hračky Havohravo, ale Havohravo nejsou jenom hračky, je to vybavení pro sportující psy. My, co jsme se účastnili Hard Dogu, tak jsme taky byli zasponzorovaní. To nebyli zasponzorovaní pejsci, ale naopak my, měli jsme super trička. Takže Havohravo určitě i kvalitní postroje, obojky.